Stejné jméno, stejné příjmení, stejný zájem. Honza Dostál pomáhá Honzovi Dostálovi se stavbou unikátního díla, které návštěvníci budou moci obdivovat na nádvoří Univerzitního centra v Telči. Řeč je o ocelové soše s názvem Vlna. Za mnou se nachází instalace Wave, která je abstraktní nějaké zobrazení vlny na moři, která je taková divoká, chaotická. A s tím vlastně jsem pracoval tak, že k tomu byl pouze nákres, žádný výkresy a přímo intuitivně jsem na místě ohýbal trubky, skládal, svařoval a vlastně to za mnou vzniklo za 3 dny. Dostálova socha ale není první ani poslední dílo, které se zde prezentuje. Tady ta instalace, která je za mnou, to je vlastně takový projekt, který my tu máme každé léto. Je to dočasná instalace v tom veřejném prostoru našeho nádvoří našich jezuitských kolejí v Telči. A je to pro nás taková příležitost trošku ho zaplnit a nějak s tím veřejným prostorem zapracovat. My tu máme v podstatě zapůjčeno na léto, takže pak si ho umělci deinstalují a pokud to jde, tak si ho odvezou někam do svých prostor, do svých depozitářů. Zase je super, že to lidi uvidí jenom tady, ale neuvidí to nikde jinde, tak to tak pěkně živelně. A samozřejmě ten materiál se nevyhodí a může se zase to svařit úplně co jiného. Že nikdy už to nebude to stejný, ale může tak jako přelívat se do jiných soch a s tím rád pracuju, že to železo je takový recyklovatelný, tak je to příjemné ten materiál znovu použít. Letní sezóna a tedy i socha vlny bude v Telči do září. Už teď Univerzitní centrum naplánovalo instalaci na příští rok. Jejím autorem bude Tomáš Medek. Pro Muni TV Jakub Doubek a redakce.